to je touha Ameriky, prostě ta neupadla, zlikvidovat prostě to Rusko jako mocnost. A podarí se jim to, podle vašeho názoru? Ne, jsem přesvědčen, že se jim to nepodaří. Nepodaří. Rusko je dostatečně silné? Jsou tu ještě jiný síly, bych řekl. Okay. To znamená Čína, znamená Indie a další země v jiných světadílech, které jsou v pohybu. A bylo by třeba dostat to do pohybu v té Evropě. A jeden z nejdůležitějších kroků, za který by se měl bojovat, je právě zrušit NATO. Poněvadž NATO vládne, přes NATO vládnou Spojené státy Evropou.